Já vás moc zdravím, milí přátelé, a posílám jarní pozdrav a takové rozjímání z lesů, vod, luk a strání. Jelikož jsme se dostali do období žlučníku, které je velice zásadní pro další náš rok života, tak je moc dobré vědět informace, které si sdělíme. Začíná to tím, že člověk si začne více uvědomovat, že by rád už v tom životě udělal nějaký posun, nějaký pokrok. Hodně se mi teď hlásí lidé, kteří nějakou delší dobu hledají práci, řeší partnerství, řeší zdravotní stav. A právě toto období jara, období žlučníku a potom období jater, které přijde v dubnu, je taková rozjezdová dráha na cestě do toho nového roku, dalšího roku našeho života. A nás to i tak jako tlačí. Tlačí nás to k tomu posunu, k tomu přerodu, k té změně, která má nastat v našem životě. Je moc důležité toto poslouchat. Protože když člověk propadne nějakým negativním myšlenkám díky tomu, že si myslí, že nemá dost sil na nějaký posun, nějakou změnu, že neví, jak to má udělat, že ať už to zkoušel několikrát a různě a všelijak, nikdy se mu to ještě nepodařilo. To jsou takové ty myšlenky, které člověka napadají a jsou běžné a časté, ale není dobré jim věřit, protože vždycky jsme zkoušeni. Jsme vyzkoušeni, nakolik jsme schopni právě dát šanci tomu životu, tomu, abychom ten svůj život prožili tak, jak potřebujeme, tak, jak nám to vyhovuje, a nebo nakolik jsme právě schopni žít ten strach, nechat se zastrašovat, nechat se balamutit, nechat se šálit a klamat myšlenkami, které přicházejí. A samozřejmě, že to často pociťujeme až třeba v těch emocích, které jsou negativní právě díky těmto myšlenkám, které zavčas neodeženeme. A právě když uděláme takovou svoji vizi, takový svůj záměr, ať už jenom myšlenkový, ať už jenom právě v té zdravé mysli, v tom kreativním myšlení, v té pozitivitě, že tedy opravdu stojíme o to, aby v tom životě se nám posunula ta naše další cesta, ukázala. A člověk začne proto dělat ty kroky, začne v prvé řadě odmítat a říkat ne těm destruktivním myšlenkám, které se tam často objevují. Prostě uvědomí si, že tu mysl musí vycvičit, že ty destruktivní a ničivé myšlenky a negativní myšlenky přicházejí, je to jasné, je to běžné, je to pro všechny tady takhle nastavené. Chodí to z ega, které není vychované, z té mysli, která se chová jako ta nezdárná opice. A člověk potom se stává hříčkou svých vlastních myšlenek. Takže když člověk si dá do záměru, že ten posun udělá, že negativní myšlenky neposlouchá, že to jsou nesmysly, které ho jen zkouší, aby tedy byl pevný ve svých rozhodnutích, tak určitě posun nastane. Ještě je ale potřeba udělat, a to je nejlepší, co je potřeba udělat, právě detoxikaci. Detoxikaci žlučníku a jater. Protože právě ta znečištěná a nefunkční nebo málo funkční energetika na dráze žlučníku a jater způsobuje to, že člověk právě je nerozhodný, je takový vláčný, není odhodlaný do akce, není pevný ve svých rozhodnutích, a pak právě ta rozhodnutí není schopen realizovat. Takže takové heslo a pravidlo je jedno velice skvělé: když nevím, tak si dám půst a vydetoxikuji si svoje tělo. Prostě když jsme před nějakou takovou složitější situací v životě, tak je dobré dát si třeba, jak kdo je schopen na den, na dva, na tři, někdo zvládá další dobu,
půstu nebo jenom být o vodě a nějaké lehké stravě a hlavně se pohybovat v přírodě. Jít do těch lesů, luhů, vod a strání, které máme překrásné v naší zemi, anebo někam se podívat, kde člověk ještě nebyl. Tam se určitě také člověk dobře zregeneruje. Ale nesetrvávat, nezůstávat ve stagnaci. A tím posunujícím orgánem, tím akčním orgánem našeho těla právě je ten žlučník. A potom k tomu ještě pomáhají játra. V předchozím měsíci, tedy v měsíci únoru, vládly našemu tělu ledviny. A tyto orgány, tento orgán párový, měl za úkol s láskou k sobě, tedy ledviny jsou vztahové orgány, tedy vztahovka, vztahy k sobě a okolí. Takže skrze ledviny v minulém měsíci, měsíci únoru, jsme si měli s láskou k sobě rozmyslet a uvědomit ta naše rozhodnutí, to, co by pro nás bylo dobré, co by nám vyhovovalo, co by bylo tak, jak bychom si to přáli, abychom byli právě v té harmonii, rovnováze a v pohodě, ve zdraví, v klidu, v laskavosti. Takže únor, měsíc ledvin, měsíc toho, že člověk si uvědomil, měsíc uvědomění, co mu vyhovuje a co by rád měl. A březen s dubnem jsou to dva akční měsíce, které už nás nutí a tlačí do akce. Je potřeba to poslechnout. Opravdu nebát se toho, poslechnout to. Všechno, co vás v životě napadne právě v té pozitivitě, v té radosti, kterou z toho nápadu máte, tak určitě zatím běžte a uskutečňujte. To, že člověk někdy neví a stagnuje a jak se zdá, že stojí na místě, potom třeba trpí různými úzkostmi, různými depresemi. Je to právě z toho, že člověk neudělal ten krok do neznáma, že prostě se neposunul. A raději tedy se strachem z toho posunu si tedy třeba šel pro nějaké léky na uklidnění a myslí si, že se tímto něco vyřeší. Ale určitě známkou toho, že člověk se má posunout, má jít tím životem dál, má udělat tu změnu, ať už větší nebo menší, je to, že se hlásí duše skrze to uvědomění a skrze ty naše, ať už to jsou úzkosti, ať už je to nějaká deprese. Takže je to hlas duše, která volá a která chce ten váš posun a která vám určitě s tím posunem pomůže, ale je potřeba tomu se otevřít, dát ten prostor, nezdržovat a neblokovat to svými vlastními strachy a propadání se do negativních emocí a právě těch negativních myšlenek. Ty negativní myšlenky na neúspěch je potřeba vyhodit, vyčistit, říct ne, to je nesmysl, protože jestliže já do té činnosti dám svoji energii, tak ta energie se mi vrátí. Takže ten neúspěch neexistuje. Je to jenom pouze to, že člověk třeba nedůvěřoval tomu svému procesu a blokoval ho těmi svými myšlenkami, těmi destruktivními nápady, který každý určitě z nás má, každého z nás tohle to postihne. Ale je potřeba opravdu mít tu mysl vycvičenou, vytrénovanou tak, že člověk cítí a vnímá, co mu dělá dobře, co mu vyhovuje, co mu nevyhovuje a podle toho se chová a podle toho potom ten svůj život tvoří. A to, když přijmeme, že ten hlavní a největší smysl našeho života je posun, změna, výuka, ta cesta, že tady není nic pro to, abychom neustále seděli na tom stejném místě, v tom stejném bodě, abychom se pořád tak nějak jenom starali o to stejné a zanímali se těmi stejnými věcmi, tak toto, když člověk pochopí, tak je mu velice ulehčeno a právě ty své posuny potom už dělá radostněji, lehčeji, kreativněji. Prostě, že už ta cesta je opravdu pro něho taková snažší. Prostě, když člověk ten svůj posun
neblokuje, když nestojí sám sobě v cestě, tak mu je velice pomáháno a pomoženo, byť třeba ta situace je hodně nepříjemná nebo hodně špatná nebo taková hodně zásadní v tom životě. Každý to máme, každý to známe, každý jsme si tím prošel, každý tím procházíme. Takže není potřeba se čeho bát, je potřeba jen se posunovat a postupovat kupředu a neustále vnímat, co hlásí duše, co hlásí duch, kam vás to tlačí, kam vás to směřuje. A pomocí detoxikací, pomocí půstu, pomocí odlehčení tomu trávení a i těm orgánům, které řídí ten celý systém těla, tak je dobré se posunovat a ten svůj život tvořit dál. I té své cestě důvěřovat, věřit. Stejně tak, jak člověk neovlivňuje to, že dýchá, že roste, že z malého dítěte je dospělý člověk, to nijak neřešíme my, nijak na tom nemáme nějakou zásluhu. Prostě my jenom tak jsme. A proto je dobré si z toho brát právě to ponaučení, že i ten další posun, tu další cestu máme tvořit tímto způsobem. Hlavně nepřekážet sobě, nepřekážet tomu, aby člověk na té své pouti se nechal zastrašit a nechal se uvést do nějakých zmatků a neposlouchal tu svoji cestu, tu svoji výuku a svůj posun. Mějte se moc krásně. Držím vám pěstí a palce na vašem posunu a zase se někdy přihlásím, těším se na vás z našich krásných moravských, českých, slovenských, slezských lesů, luhů, vod a strání. Mějte se fajn, papa.